máme kytar. Ahoj, nežírat můžeš komentovat. Právě byl zahájen druhý poločas. Tkání první a třídy mezi týmy, to je se mnou stěžej, Leská, Česká Skalice. Domácí prohrávají 0-3, všechny branky, tým Česká Skalice střelil hráč číslo 14, Ondřej Cháska. U domácího týmu došlo ke střídání, odstoupili hráči číslo 9, Vácha, 10, Martin Bílek, 18, Lukáš Brom. A místo nich nastoupili se sedmičkou Tomáš Paulu, s 11. Filip Hušek, se 16. Jiří Gabriel. Thank you.
Thank you.
celník, že jo? Prostě celník. No tak ty jsem dvoje. A Peťo? Čtvrtou branku hostí dává 60. 61. minutě hráč číslo 10 Martin Diviš. Za zápasu stěžuje Česká Skalice 0-4. Odchází hráč číslo 11, Ondřej Ressler, a nastupuje s devítkou Lukáš Provazík. Hey!
A myslíš, že oni chodí, nechodí, neblbí? Let's go!
74. minutě dochází ke střídání. Nejprve udružstva hostí. Na hřiště přichází hráč číslo 4, Patrik Rampolko, 6, Tomáš Petr a 15, Oleh Lavrinčuk. Ze hřiště odcházejí číslo 12, Tomáš Pácal, 18, Michal Schreiber a 14, Ondřej Kráska.
Zároveň v 75. minutě vystřídali domácí, ze hřiště odstoupil smyčkou Roman Štěpánek a nastoupil se 13. David Havlíček.
se tak úvodek, vole. Je starý gardě a už já v 71. minutě střídají domácí, odchází s 15. Karel Vácha a nastupuje se 14. Jan Vácha. Kurva, jsi nám vejdu už! Dobře!
Díky. Dostává žlou kartu hráč domácí číslo 7 Tomáš Pavlů. Pojď na mě! Dobře, dobře.
Rozhodčí Pranfeli právě ukončil utkání 17. kola první A třídy. Mezi domácími jde Sokol Stěžek a hostujícím SK Česká Skalice. Za stavu 0-4. Popřejeme hostujícímu týmu k zisku bodů. Děkujeme rozhodčím i všem našim hráčům za předvedené výkony. Branky hostů střelili třikrát Ondřej Cháska a jednou Martin Diviš.